Ahoj, dneska se podíváme na pár tipů a triků, jak jezdit s offroadovým autem. Tak, první věc a v podstatě vlastně ta nejdůležitější je, jak správně za volantem sedět. Hodně lidí má ve zvyku v osobních autech sedět na ležáka, ruce tak, ruce onak, daleko od volantu a podobně. A to je vlastně špatně. Možná je to pohodlný, ale v krizové situaci je to vlastně nebezpečný. První, co byste měli udělat, je nastavit si správně sedačku. Důležitý je, abyste při nouzovém brždění měli při plném sešlápnutí pedálu nohu stále aspoň trochu pokrčenou. Je to zase z důvodu bezpečnosti, poněvadž pokud budete sedět daleko a normálně budete šlapat na spojku, která tady teda není, nebo brzdu špičkou s natáhnutou nohou, tak věřte tomu, že při extrémní situaci nikdy nezabrzdíte takhle rychle. To znamená, noha mírně pokrčená, ve vzdálenosti od volantu tak, abyste měli ruce aspoň trochu pokrčený. Každá ruka by měla být v téhle pozici a když potřebujete zatočit prudce doleva, prudce doprava, máte stejnou dráhu. To je první věc. Ruce pokrčený protože když je budete mít napnutý, logicky dojde k tomu, že se vám seknou, když do něčeho nebouráte, zlomíte si je hned špatně. Že jo? Co se offroadu týče, když máte palce vevnitř, můžete najet na kámen, který otočí kolem a volantem tak rychle, že by vám to palce mohlo zlomit. Minimálně byste se mohli zranit. A volant se otočí, dostanete hnedka druhou stranou a přes prsty. Takže vždycky držet v ruce tímto způsobem. Jo, palce ven. Další bod, co je důležitý, nikdy nemít věci pod nohama. Sjíždíte z kopce, všechno, co je pod sedačkou vzadu, může se skutálet pod pedál brzdový, když budete potřebovat zašlápnout brzdu, budete tam mít petlahev, jste v koncích. Opěradlo sedadla by mělo být takřka ve svislé poloze. Jde o to, abyste byli celou šířkou zad opřený pohodlně a vlastně v podstatě cítíte i to, jak se to auto hýbe, jak ze zadu vám utíkají kola někam jinam. Hlavně využijete zapření toho těla. Nestane se, že budete někam sklouzávat a podobně, tak jako kdybyste měli poklopenou sedačku. To nejdůležitější je být vždycky připoután. I kdybyste měli pojíždět kousek, vždycky se to vyplatí. Může se stát, že samozřejmě zapomenete na to, že jste nepřipoutaný, pojedete dál, může se něco stát a věřte mi, že v offroadu je to hodně rychlý. Samozřejmě pás, když si jíždíte extrémní kopec, můžete si udělat to, že si ho přiseknete, aby vás už nikam nepustil. Dobrý je to, že nebudete sjíždět, nebudete se lepit na volant, lehkým škubnutím zaseknete, drží vás, jedete z kopce. Jediný pravidlo, nebo jediná výjimka, kdy nemusíte být připoutaný, je, když se brodíte hlubokou vodou. A zase je to jenom kvůli bezpečnosti, aby se náhodou nestalo, že auto se převrhne, začnete se topit v autě, v šoku neodepnete pás a je průšvih. To je jediná výjimka, kdy jezdíte bez zapnutého pásu. Hodněkrát jsem viděl, že při výjezdu po balvanech nebo do nějakých kopců, kde se někdo zasekne, potřebuje se pak zase rozjet, nemá cit v té noze. Houpe s plynem, nemá cit prostě. Využijte k tomu jednoduchý trik. Bok středového tunelu. Opřete o to část nohy a potom snadno, úplně v pohodě, máte větší cit v té noze na to přidávání. Je to pohodlnější a uvidíte zemi. Vodost se vám zlepší skill. Co se okýnka otevřeného týče, za mě OK, pokud se chcete podívat, pokud jedete někde, jestli tam je nějaký kamínek, podobně. Ale pokud jedete místy, kde hrozí náklony, nedej bože převržení auta, může se stát, že instinktivně strčíte ruku ven. Strčíte ruku ven protože se budete chtít, jako když padáte, chytit, přidržet a podobně.
A když máte okýnko dole, vystrčíte ruku a automaticky je zlomená, nedej bože něco horšího. Proto vždycky s vytáhnutým okýnkem. Je to lepší, maximálně nabouráte do okýnka, může se zdát, že prostě instinkt tam bude, ale zastaví vás okýnko, nemusí se vám nutně hned ruka zlámat. Takže vždycky zavřít okno. Pokud máte káru, která je vybavená třeba navijákem a jezdíte trošku větší extrém, nebo se na to chystáte, doporučuji veškeré ovládací prvky a všechno a mít u sebe vevnitř v autě. Dneska jsou samozřejmě navijáky na dálkové ovládání, ale pokud máte starší typ na kabel, mějte ho vevnitř, poněvadž pokud budete po dveře zapadlí v bahně, samozřejmě kolega pomůže a ušpiní se sám. Nebo to jenom podáte. A pokud chcete začít s offroadingem, mějte na paměti ještě pár věcí. Znejte dobře svoje auto, nájezdový úhly, přejezdový úhly. Nikdy nejezděte sami. Vždycky se hodí nějaký vyprošťovací auto, pokud někde zapadnete a nebudete si moci sami poradit. Mějte sebou nářadí, určitě pro výměnu pneumatiky, vyprošťovací sadu, po případě pokud nemáte naviják a tak podobně. Hlavně jezděte. Jezděte a jezděte, to vám můžu doporučit, protože bez ježdění se nic nenaučíte. Tak ahoj.